Dobrý den, já bych vás pozdravil jménem Komunistického svazu mládeže a velice krátce pohovořil o kampani Českomoravské konfederace odborových svazů pod názvem Konec levné práce v České republice. Z našeho pohledu je to velice důležitá akce. Tuto akci rozjela centrála ČKOS loni v září svým meetingem v Praze, v pražské Sparta aréně. Tohoto meetingu se zúčastnilo na 1500 zástupců různých odborových svazů a také zástupců odborů ze zahraničí. A jaké tedy jsou ty argumenty odborářů podporující požadavek na navýšení mezd a platů? Tak během toho meetingu bych zazněla celá řada. Já bych zde rád zmínil některé z nich, které považuji za nejdůležitější. Jako první zazněl argument, že v letech 2014 a 2015 docházelo k růstu hrubého domácího produktu. Statistiky nám říkají, že je to přibližně o 4%. A tak co to znamená? Roste hrubý domácí produkt, roste taky nově vytvořená práce, ale tady je jenom logické, že odboráři požadují, aby i zaměstnanci poznali tento nárůst možnosti větší spotřeby. Další argument, myslím, velice zajímavý, je to výhled České národní banky z pohledu vývoje nominálních mezd, tak i Česká národní banka předpokládá ve svých výhledech pro roky 2016 a 2017 růst nominálních mezd, a to přibližně o 4,5%. Tedy zase. Organizace, kterou rozhodně nelze podezřívat z nějaké přílišné náklonnosti k odboru nebo k pracujícím z pohledu navyšování mezd, tak i tato organizace říká, že je zde potenciál pro růst mezd. A odboráři požadují alespoň 5% a to reálného. Další z našeho pohledu velice důležitý argument. Lepší hospodářských výsledků firmy dosahují ve své většině zvýšenou produktivitou práce. Co to znamená? To znamená, že klesá podíl mezd na nově vytvořené hodnotě. A tedy opět je jenom logické, že hospodáři chtějí změnit tento poměr ve prospěch mezd, zvýšením mezd. Tady mi dovolte krátké odbočení. Produktivita práce. To je pojem, který slyšíme skloňovat velice často. Často tak je ze strany kapitalistů, kteří tvrdí, že není přece možné, abychom měli mzdy a platy na úrovni okolních zemí, protože máme nižší produktivitu práce než okolních zemí. No ale tímto svým argumentem oni spíše, co si říkají, spíše o sobě, než pracující. Proč? Produktivita práce je definovaná, určována především technologickou, technickou a organizační úrovní výroby. To znamená, jestliže byli pracující za ty výrobní prostředí, půda, voli, tak jako se to stalo u nás v roce 1989, tak to znamená, že za vytváření prostředí pro růst produktivity práce je čistě věcí kapitalistů. Oni jsou zodpovědní za to, jak poroste produktivita práce. Těch argumentů na meetingu ČNK zazněla celá řada, není čas zde všechny zmiňovat. Já bych všechno doporučil zhlédnout záznam z tohoto odborářského meetingu, je k dispozici na stránkách Českomoravské konfederace odborových svazů. Zazněla tam celá řada zajímavých faktů a také celá řada zajímavých vystoupení. Velice pěkné vystoupení předsedy Unie orchestrálních hráčů, velice pěkné vystoupení předsedkyně odborového svazu pracovníků ve zdravotnictví a sociálních služeb. Děkuji vám za pozornost.
Já také děkuji, to byl pan Petr Vlček, člen Komunistického svazu mládeže.